je atraktívna. Líbíš sa mi. Slobodná. Ahoj, mami. Mám veľkú prosbu. Už mi nikoho nedohazuj. A má smolu na chlapov. To je tak trapný a ponižujúci. Ale vydávať kamaráta za svojho snúbenca. Nechceš třeba něco vědět o mne? Celýho sem si tě vymyslel. Kam sa ten svet rítí? Asi naozaj nebol dobrý nápad. A hrozně mě přitahuješ. Mám se přiznat říct, že to byla lež? Dobrý nápad. Ne! Perfektný záskok. V sobotu o 20:45 na Pluske.